Archimedes měl svých kruhů nadbytek, proto jimi pomaloval příbytek a zákony důmyslné velice objevil ve fyzice. Těleso ponořené do kapaliny je nadnášeno silou, která se rovná váze kapaliny, tělesem vytlačené. Tímto pravidlem se všichni řídili, od učenců po nejhorší řídili. A ten, kdo se dle zákona nechoval, obvykle pak zkrachoval. Těleso ponořené do kapaliny je nadnášeno silou, která se rovná váze kapaliny, tělesem vytlačené. Historie neomylně poučí, že zákony bezpečnost nám zaručí, a lidé, pro něž ta slova neplatí, sami na to doplatí. Těleso ponořené do kapaliny je nadnášeno silou, která se rovná váze kapaliny, tělesem vytlačené.